Čau, nazdar! Vítáme vás u nového videa, já už jsem tady taky. No, taky máme dneska krásný merch. Máme krásný pipiňácky. Dneska v unikorních barvách. My jsme totiž točili video dneska na pipinění, tak jsme tady tak ve stejným už jako zůstali, no, rozpoložení. Já dneska vás vítáme z našeho zpravodajského studia. Kavčí hor. No a když už teda tady máme takhle zpravodajství, tak si hned dáme reklamu na počkej, náš krásný. Počkej, to ty říkáš špatně v rámci našeho zpravodajství. Přinášíme vám horkou zprávu teďka akorát. Trhy zachvátil nejlepší cestovatelský deník. Nevím, co bys k tomu řekla prostě. Já bych tomu řekla, okomentuj to. Já bych tomu řekla, že je úplně nejúžasnější. A že se teďka tak jakoby hodí, protože hodně cestujete, toto, dovolená, toto, tamto, hentej. Takže si myslím, že se vám rozhodně bude hodit a že nesmí chybět v žádné rodině. Je to vlastně seznam všech států světa, zemí prostě, kam vy si to můžete zapisovat, odškrtnout, že se tam byli, napsat si tam datu, dát si tam nějaký fotky, vylepit vlaječky zakoupíte taky na našem e-shopu www.livmore.cz, stejně jak s tím deníkem. Jsou tam různé výzvy, které můžete plnit. Jo, jsou tam mapy, které si můžete vybarovat, takže prostě úplně skvělej, dokonalej prostě deník. No. Mohli bychom si tam možná o něj soutěž, my jsme o něj ještě nedělali soutěž. Tyhle, mohli bychom dát soutěž, no. A dáme co soutěž. Co bude soutěžní úkol? Tak soutěžní úkol je samozřejmě odběr na tomto kanále, like na tohle video a prostě do komentáře napíšete, proč nás máte rádi a proč nás sledujete. Tak tohle to vůbec není narcistický, ale... Ne nacistický, ale narcistický. Tak napadá ti nějaká jiná otázka. Tak můžeme třeba... dobře, mám napadá mě soutěžní úkol. Typněte si, jaký objem má tento krásný hrnek. Ne. A ten, kdo bude nejblíž, tři, co budou nejblíž, ne, tak vyhrajou... Nebude to, nic ruším. Takže znova. Jsme jak z teleshopping. Znova. Like na tohle video, odběr na náš kanál a soutěžní otázka je, co je jakoby váš cestovatelský sen? Kde jste už byli, anebo kam byste se chtěli podívat, aby to bylo prostě v rámci toho cestování? No. A proč nás máte rádi, nám tam můžete připsat jako bonusový... Jo, to možná to zohledníme. Možná to zohledníme. A kolik dáme? Dáme tři ty deníky? Dáme tři do soutěže deníky, takže tři výherci budou, vylosujeme si je v dalším videu, takže můžete se zapojit a soutěžit a mastit tam ty komentáře. Dneska máme video formou A, takže zase vás tak asi uvedeme díky vašim otázkám tak nějak asi do toho, co se děje a neděje. Tak nějak, co se týká jakoby expedičního auta a tady toho se hodně Balu rozpovídal na Baluminátech, takže tam můžete když tak mrknout. Tam mám taky ask, který jsem točila asi před třema týdnama. A tam se právě hodně rozpovídal o tom autě a takový, takže Balu vám ještě teda pod tohle video odkaz, abyste se na to mohli mrknout. No a pokud prostě tady to trošičku převálcoval Donny v posledních dnech a pokud vám chyběla moje maličkost, tak máme pipinění a tam jsem jako vidět zase jenom já. No. Takže tak jenom, abyste věděli. No, kdo by samozřejmě zapomněl a ještě nemá odběr na červené pilulce, tak jde na červenou pilulku. No a kdo by ještě zapomněl a chtěl být s náma každý den, all day, every day, tak na našem Hero Hero a Patreon. No, konec. Právě jsme vám sebrali asi 5 minut vašeho života a my jsme se tak vypromovali všechno. Tak dlouho jsme se neviděli, takže všechno to musím říct, no. No každopádně bude to asi dlouhý, takže se pohodlně posaďte, vyčilujte se hezky. Dejte si něco dejte dobrého. Dejte si něco dobrého, dejte si nohy nahoru, prostě zavřete děcka do pokojíčku a prostě mějte na to klid. Ahoj Terka, Balu, ako sa máte? Chýbáte nám, těším se na vaše tripy, kéž by vám Fordka dala expediční káru. Kéž by. To si myslím, že je dost to jako úplně mimo. A tak řešilo by to všechno. No, ale máme se dobře, je to takový týka v tom Česku prostě jenom rozlítaný, nic jako víc, no, protože my jsme teďka takový, jakože na všechno říkáme ano, tím, že vlastně jsme v tom Česku, tak prostě chceme využít každou příležitost s našimi přáteli, s rodinou a to. Každou akci, všechno, spolupráce, takže my na všechno teďka říkáme ano, my jsme takovej yes man teďka.
No a tak trošku jsme si tím na sebe ušili být, že jsme takový rozlítaní, no hlavně já jsem taková, že ty teď tak jako spíš doma a já v tu furt někde ve větru. No tak protože máme tady studio, že tak já zase budu teďka ňuňujete zítra pryč, já v sobotu budu natáčet dva podcasty s klukama na Balomináty, no takže příští den se taky využít na to, aby natáčel, takže máme to takový jako a trošku je takový jako záděr bublina, no, že třeba teďka tím, že máme tu Moravu vlastně 3,5 hodiny cesty, tak se vždycky jako i tam na otočku je fakt takový šílený, no, takže to vlastně teďka děláme tak, že já tam třeba jedu na týden, vždycky si oblítám tety, mám tam vlogy právě na pipinění, vždycky strávím vždycky pár dnů u jedné tety, pár dnů u druhé, vždycky si užiju a jdu zpátky, nebo třeba Balominát přijede, je zase u mamky, tak jsme zase tam s bráchou a pak jedeme, to vždycky to jako tak nějak snažíme nakombinovat, ale tím, že máme tu bublišu, tak je to takový prostě komplikovaný, no, tak on hodně dělá hlídače. Já jsem daddy. Nyní na Live More moc videí nepřidáváte, nebojte se, že vám klesne sledovanost? To se nebojím, ona už nám klesla dost. To nám kleslo, jako ale ono obecně teďka taková část roku, jo, že prostě... Okurková sezóna teďka je. Ona teda mimochodem jako byla dobrá doba, když byl covid, když museli být všichni zavřený a takový, no. Tak lidi koukali na YouTube, tak... To byla docela sledovanost, ale samozřejmě teďka, kdo by seděl prostě v takovém krásném počasí u televize, že jo, koukal na televizi, nikdo. Takže rodiny jsou prázdní, takže lidi na dovolené. Takže jsou prázdniny, dovolený, takže každý je venku, takže my to vidíme i, jakoby, že se úplně změnily ty časy, kdy ty lidi koukají na ty videa. Jo, a ta sledovanost rozhodně klesla, samozřejmě i tím, že jsme v Česku na jednom místě, že jsme taky... na jednom místě, tak to není tak atraktivní, že jak to cestování třeba pro ty naše lidi, kteří nás sledují, hlavně kvůli tomu cestování. A další, co jsem chtěl říct, taková... taky jsme netočili prostě. No, netočili jsme, no, takže, ale to je taková, nebo jako na tom pipinění třeba jsem se snažila jako nějak natáčet, ale prostě to je taková jako doba, že vždycky úplně nejlepší žni asi pro každýho jsou prostě tak nějak od toho října do těch Vánoc, pak zase třeba ten leden a tak to jako trvá, než se to rozběhne, to taky je úplný mrtvo, pak zase je celkem fajn jaro, léto zase je slabší, takže my už tady tyhle ty vlny celkem známe a tak trošku tím, že vlastně jsme netočili a to, tak tomu jdeš ještě víc naproti, takže jako... No, trošku nám to trvalo, nebo zejména teda mě to trošku trvalo, než jsem se probudil ze zimního spánku z hibernace. On se probudil najednou léto a já, tyhle WTF? Až teďka se nějak probudil, no. Kde se to stalo? Kde je tebe ten březen, duben na to? Baluminát, no, takže ale už určitě videa na Balumináty všechno, já, takže jakoby normálka, tak no. Tak jsem tyhle zandal dvě videa na Live More během tří dní, tak jako... Co by a severské země, třeba Norsko, nelaká vás? Norsko, ale Švédsko, Finsko chceme jet. My jsme o tom mluvili už určitě hodněkrát a mega nás to láká. Ale tam je to takový jako trošku jiný ten, to cestování v tom, že tam je hrozně drahý ubytování, že jo? Takže tam jediný rozumný způsob, jako, jak jet, cestovat, tak je nějaký obytňákem, karavanem nebo nějakým tím expedičním autem nebo takový. Takže my to máme jako v plánu, neplánujeme to prostě tak, že bychom tam letěli a byli tam po hotelech nebo tak, ale fakt vlastně od jak živa to máme v plánu tak, že jako do toho Norska, Švédska, Finska se podíváme, až budeme prostě mít nějaký to vozidlo, nějaký ten karavan nebo něco prostě expediční auto. Já jsem teda ve Švédsku, byla jsem ve Švédsku a v Dánsku a tam, jenomže to bylo tehdy, já jsem mě bylo kolik třeba, nevím, tady 13, 15 let a byla jsem tam vlastně s mamkou a bylo to jako přes cestovku, takže já jsem tam všechny ty hlavní památky viděla, ale samozřejmě si z toho pamatuju úplný hovno. A je to takový prostě, že my cestujeme jinak než s tou cestovkou, no takže určitě se na to jako moc těším a myslím si, že to bude úplně uchvatný, tak určitě nás láká. Yes, yes. Kde vzniklo oslovení Balu a Ňuňu, možná mi to uniklo v jiném videu, zbožňuju vás, to je zrovna Esterka Davidová. Esterko, my jsme o tom mluvili už milionkrát, je to v nějakých videích, možná to Balu třeba někde najde. A myslím, že jsi to i psala, že to je v knížce, ne? V knížkách to je, prostě no, je to úplně všude, no, takže když se zapátré trošku. Ahoj Live More, chci se zeptat, kdy už zase budou klasický vlogy? Kdy už budou zase klasický vlogy, jako cestovatelský, no tak až někam vyrazíme. No cesto, oni by chtěli totiž jako takhle i z Česka, no. To děcka no. To točím, jakoby já na to pipinění, ale to prostě, rozumíte, to je takový jako neatraktivní a je to takový, když to řeknu, byl by jako bydlenkovský content, že jakoby já tam vlastně točím ty takový denní prostě střípky z našich dnů, ale prostě tam s holkama řeším, čím uklízím, že uklízím a kam jedeme, co jedeme a takový. Tak je to takový, si myslím, jako na Live More, jako fakt neatraktivní, že tam prostě jakoby ty baby, my máme trošku jinou vlnu tady v tom, takže jo, jako co máme točit, že jedeme na Moravu za rodinou, no tak jsme tady teda, přesně prostě. Tak, no, ale máme vymyšlený jeden takový jako kratší, fakt jako raťonkej, pár dílový seriál videí, který jsme chtěli udělat stihnout před létem, jako před
před prázdninama. To jsme nestihli, takže trošičku to plánujeme asi jako buď to na srpen, ale spíš asi bych to viděl na září, protože prostě hele, jako na rovinu, my jsme takový trošku asociálové. A nás jako úplně děsí vlastně teďka během těch prázdnin, kamkoliv je, kde jako by se mohlo vyskytovat víc lidí. No. Jo, protože my jsme toho fakt jako otrávení, takže nás to ani neláká, je třeba prostě se podívat někde na nějaký zámek. Nebo něco takového, protože prostě tam bude prostě lidí jako, jako prase. Takže tady, v tom, tady z toho důvodu to právě říkám, protože to asi necháme spíš po těch prázdninách. Jo, kdy už bude prostě tak jako klid, lidi budou v práci, jako, že jo, děcka budou ve škole. A my to budeme mít i takový jako větší klid někde točit. Včera jsme byli točit tady, jakože Ňuňu má spolupráci na Lelosky a objížděli jsme tady, potřebovali jsme prostě nějaký místo, kde jako je nějaký jako nasezení a stůl, aby jsme tam u toho mohli udělat unboxing. A chtěli jsme to udělat jako někde venku, prostě nedělat to tady doma ve studiu, nakonec to ve studiu budeme muset udělat, protože jsme včera objížděli a všude, kde prostě byla ta možnost to natočit, kde ty místa známe, tak všude byli lidi. Jo, takže to je takový jako fakt, člověk se tam necítí jako v pohodě, že tam má natáčet, teď ty lidi na něho koukají prostě, teď je vidět, jak to prostě řeší a to, a teď si úplně klepou na čela, jako prostě, co to zase je, jako že tam prostě lidi natáčí a že tam Ňuňu prostě točí volek. Teď já se vždycky převlíkám ještě všude a to, takže to takový nekomfortní. Takže no. Pro nás a tady to jde vidět hezky na tom, my vlastně tady máme zahumný zámek Hluboká a vlastně já jsem tam byla s kamoškou, já nevím, co to bylo, opět teprve jaro, já nevím, únor, březen. A tam nebyla ani noha, to bylo úplně skvělý, fakt jsme si to celý hezky prošli, užili jsme si to a teď tady vlastně byla Liu, už vlastně druhá kamoška, byli jsme tam právě v té sezóně a to bylo otřesný, jako to bylo hlava na hlavě a to, takže fakt je to takový, takový nešťastný, no, takže my teďka si tak užíváme to zákoutí té rodiny, těch přátel a takhle a pak zase vystrčíme rušky, jak všichni se odlifrujou do prací a do škol a různě, no. A tak konečně aspoň využijeme to studio tady, jo, že jo, konečně můžeme točit ty podcasty a takový, takže... Kecací videa vás čekají jako rozhodně. Ahoj, co je pro vás ten nejužitý čas ve dvou, jak ho nejraději trávíte, jste super. Já myslím, že asi jakkoliv. Prostě my si to umíme udělat pěkný, i když prostě jedeme někam autem, my si to uděláme pěkný, i když jsme prostě sami doma, máme prostě nějakou chvilku volnou, já si myslím, že asi jako jakkoliv. Samozřejmě nejlepší je to při tom cestování, že když prostě poznáváme, teď to řešíme, objevujeme, teď vidíme ty nový místa, tak to je samozřejmě úplně jako top, že, ale tak to taky nejde furt, že jo. Tak... No já mám úplně vždycky nejradši naše chvilky, když jako jdeme k vodě, ať už k moři, nebo k bazénu, nebo k nějakému jezeru, nebo něco, tak my si vždycky vezmeme repráček, jako pouštíme si písničky, vezmeme si nějaký vychlazený pitíčko do těch našich hrnků, nějakou dobrotu prostě a jsme u té vody a jenom si třeba pouštíme ty písničky a máme takový chill, tak to je takový vždycky, prostě mám ráda tady já naladím country. Je úplně jako nejlepší, jako co bych mohl úplně říct jako ze všeho nejlepší, tak je nejlepší, když si můžeme půjčit třeba někde loď. Jo, tak to je hodně nejlepší, to jsou nejlepší. Nejlepší na lodi, když si dáme mimózu, že jo, tak to je prostě úplně větší pohoda. No, teď tady je úplně zásoba otázek od Sebastiana, to je takový můj pipiňák, já si ho pamatuju hodně jako z pipinění. Mám se bát? No, možná. Jaké je vaše partnerské osudové číslo a sedí to na vás, Tereska by nám o tom mohla říct něco víc? Ale já si myslím, že to je takový jako spíš asi na pipinění téma, ale naše partnerské osudové číslo je 5 a to je vlastně nejtěžší, jak jsem tady mluvila o té Esterce, tak mám právě zrovna od ní knížku a to je právě jako by ty 5 vztahy jsou nejtěžší, no, že jako se prostě ten pár, že se potkávali hodně jako v minulých životech a že prostě to je takový, že se to hodně tře a že když oni se jako rozchází ty 5 vztahy, takže nezůstane prostě kamen na kameni a že vlastně ty dva by měli spolu jakoby se naladit na tu jednu notu a měli by tam je zrovna myslím konkrétně napsaný jako cestovat a něco společně jako vytvářet a vlastně nějak se společně jako balancovat, no tam je to tak hezky jakoby rozepsaný, ale my jsme jako 5 vztah a ty 5 vztahy jsou těžký, no a já bych řekla, že tomu tak jako víceméně je, protože jako ty začátky byly takový, že jsme jako my jsme se tak jako srovnali a to bylo takový jako ty hádky byly dřív takový jako prostě jako bolavější mě přijde než teďka. A tak to zní jako, že bychom se hádali často, ale já mám pocit, jako, že jsme se i tak jako hádali strašně málo. Jako. Jo, tak no, jo. A teda nevím, tak já si myslím, že se hádají páry teda mnohem víc. Jako. Tak to asi hádali. Jo, no. Tak asi záleží, jak to každý člověk vidí, no.
Kdy vás budeme zase moci vidět naživo? Stále mi chybí váš podpis do knížek a na tričko. No. No tak ty plánuješ něco tady v Budějcích. No, mě zrovna včera psal jeden týpek na Baluminátech, Martin, no, zdravím, a že prostě jezdí ty vždycky po Budějcích a kouká po bílých džipech a to, a že naposledy v Třeboni blikal na bílýho džipa. A že prostě jako nic, že? Říkám, ty vole, tak možná jsem to byl já si vždycky říkám, že na mě někdo bliká. Co to je za kokota, co jsem zase jako udělal, ty vole, že na mě někdo bliká. Tak říkám, sorry, ty vole, příště radši budu mávat, než se rozčilovat, že? A právě jsem mu říkal, že možná třeba uděláme nějaký sraz Budějcího. No, to mě mrzí, já jsem to tehdy, když jste to udělali, tehdy, jak jste přijeli z Ameriky, tak já jsem to nezvládl, no. Zkuste, když tak Budějčáci a okolí navrhnout ještě do komentáře nějaký tipy třeba, kde bychom to mohli spáchat, protože my jako to tak úplně extra ty Budějek jako neznáme. Máme jednu restošku takovou oblíbenou, kde to je celkem fajn. Tak nevím, jestli by to třeba šlo udělat tam. Jo, to bylo, bych mohli dát si pivko. Tam je taková zahrádka, mají tam pivo, mají tam pivo z tanku, takže tam by to mohlo být fajn. Jak se to tam jmenuje? No, tam se to jmenuje. No, vám to najde, já najdu zatím další otázku. Našel jsi to? Jo. Našel jsem to, jmenuje se to Juvel. Juvel. A tam je tak, se sedí jako venku, velká zahrádka tam je, jak to dobře vaří, takže jako tam třeba by to možná šlo. Ale jestli máte nějaký jiný nápady, jsem s nima. Mm-hmm. Jen chci říct, že na cesty karavan byl stejně nejlepší domeček, co si vozíte všude sebou. Já s tím naprosto souhlasím, ale... Co vás cestování naučilo a v čem vás změnilo nebo vám otevřelo oči? Tohle si myslím, že je úplně super otázka a téma na podcast, takže... To jsme tady mohli asi sedět fakt docela dlouho, to takže... To si tady vyskrínuju a... Na to dáme celý jako podcast jako na kecání, protože na tady tohle téma jako fakt bychom tady byli hodně dlouho. Jste nejstabilnější, nejkrásnější, nejmilejší, nejsrandovnější a to je pár, co znám a moc vás miluju. To je hezký. To je hezký. To je taková jako sranda, že vždycky ty páry vlastně na těch Instagramech a tak vše musí tu lásku jako dokazovat. Pomalu několikrát přijde, že to vlastně dokazují, i kdyby sami před sebou. A my vlastně musíme všechny přesvědčovat, že úplně tak ideální nejsme, že se taky dohadujeme, že taky máme krizovky a že prostě jsme úplně normální smrtelníci a to no. Patroně by mohli vykládat, kolikrát jsme se chytli na streamu. To je jako, takže jsme úplně normální jako pár, ale máme jako hezký vztah. Jo, to jsme spolu 13 let, tak si myslím, že máme jako ten vztah super. No to se těší, že zítra odjedeš, že? Tak já už se těším, no. Všechno vidíš celý tý slunce. Zbaví se starýho. Chtěli byste nějaké zvířátko nebo třeba druhého pejska? Já bych hrozně chtěl zvířátko. Balu chce mývala furt. Já chci mývala, hej. Já prostě bych chtěl hrozně mývala. No, oni hej. Jsou jako hezcí. Podívejte se normálně na tom, na Instači, prostě dejte tam rakun, ty vole, normálně jako hashtag. Já vám říkám, že se úplně posedete, prostě, to je úplně nejlepší zvíře, hej. To jsou úplně mají kapučky, jo. Úplně jsou, no boží, prostě. No, pejsek ani žádné jiné zvířátko nepřichází v úvahu, protože bubli na někoho k nám nepustí do baráku, jako takže to by úplně neprošlo, no, takže ta zabrala místa pro všechny pejsky, pro všechny zvířátka, pro všechny. Bavilo by mě koukat zase na nějaký jezdící stream, klidně po ČR a u toho poslouchat vás dva. To je jako dobrý nápad, ale problém je v tom, že oni, že jo, přece jenom ty... jako český města jsou fakt malilinkatý oproti těm americkým. No, takže můžeme třeba, když půjdeme jako, na Moravu cestu. Takže jako nebyl vůbec problém, to asi bude trošku problém na té vzdálenosti, že tam nebude tolik prostě těch vysílačů, aby jo. Ten stream jako frčel. Aha. Ale v tom městě tam je výhoda, že tam to je pokrytý jako dobře tím internetem, ale jako, že prostě já se nedovedu představit, že bychom měli třeba 3 hodiny jezdit po Praze, no, takže... Jako, no. Ale tak můžeme to jako udělat. A mě to samotný vždycky tyhle jezdící streamy bavili. Jo, to bylo super. No. Takže to ano. Můžete, hele více, co můžeme udělat. Hele, to by bylo a dobrý. Co? Protože Pražáku no, tady máme jako hromadu. Takže bychom jezdili po Praze, jako Prahu znám, ale samozřejmě tak jako prostě relativně letecky. Takže bychom jezdili třeba po Praze a vy byste nás navigovali, kam třeba máme jet a psali jste nám do chatu, co tady je a tak. A takhle bychom se aspoň dozvěděli třeba o Praze něco zajímavého. To je docela dobrý nápad. Já, to není špatný. Věříte na duchovno a stalo se vám někdy v životě něco nadpřirozeného či zvláštního? Hele, tohle téma bych dala jako další téma na podcast, protože třeba co se týká jakoby mě a duchovna nebo takhle, nebo nějakých nadpřirozených jevů a tak, co jsem třeba zažila, co jsem už povídala hodněkrát na pipinění, psala jsem o tom v knížkách a tak, ale myslím si, že by to bylo fajn tady ty témata rozebrat s Baluem, který je takový víc jako empiricky založený
ale za tu dobu, co jsme spolu, tak u něho pozoruju tak v tom ohledu velký posun. Jsem prostě dobrý. Tak jsme možná to mohli nechat jako co? Já nevím, no, to bude spíš takový jako asi podcast, kde budeš mluvit hlavně ty, protože já nevím, co bych tomu jako moc řekl, kromě moje zkušenosti tady mým duchovním zážitkem, který jsem měl tady. Já bych to dala asi jako zase klasickou formou, co vždycky dělám na chvědění, jako že bych vám na tato téma, bychom vyhlásili tohle téma, vy byste k tomu téma prostě třeba psali otázky nebo klidně i příběhy, co jako vy máte nebo znáte, co by vás třeba zajímalo a na to bychom jako mi nějak už to rozvedli a vykládali. Okay. Tak screenuju, okay, jo? No. To se tady vlastně dneska nic nedozvíjalo. Když by byl Balu prezidentem, co by rád změnil na ČR? Ty vole, všechno. Všechno. Tady by nezůstal kámen na kameni. První, co bych zavedl, tak V8 americkou prostě do každé rodiny. Nějaký... Benzín, ty vole, za 15 korun max. Nějaký kanál, aby sem připlulo moře, ne? By vykopal. Rozhodně bych, ty vole, prostě začal nějak vymýšlet, jak tady udělat, aby jsme tady mohli mít moře. Já bych třeba na to šel jako docela chytře, já bych normálně začal třeba posouvat hranice, ale jenom malinko, třeba o 10 metrů každý rok. Víš co, takhle bychom se prostě za pár let to pracovali. To by se z toho nedožil, ale no tak bych zrychlil tempo, jo, tak prostě takhle bych za pár let se dopracoval k tomu, že najednou ty vole, Česko, ty vole, má Jadran. A na mapě prostě, jak máš Itálii, Slovinsko, tak tam má tam Česko, jo. Víš co. Dáte nějakou radu nebo tip, jak levně začít žít v Americe nebo alespoň na pár měsíců cesta tam? Hele, tohle taky jako není třeba úplně jako blbý téma. Obecně jako na tu Ameriku, jakože takový ty zajímavý tipy. Mimochodem, máme furt rozepsaný toho průvodce, který jsme si říkali, teda, že nakonec ho nebudeme jako vydávat jako knížku. Museli jsme trošku zaktualizovat určitě. Ale říkali jsme si, že bychom to najebali jako na to, na Livmore, jakože prostě na blog. Třeba no, jakože by to bylo pro třeba hráky. Ale je tam hromadu, tam máme typů, jakoby právě, který by byl docela dobrý a mohli bychom vlastně natočit nějaký takový jako seriál, povídání jako různých typů, jako jak tu Ameriku zažít, jako, že fakt jinak než klasicky jako turisti. No. Vaskrinovala jsem si to teda zas. Jenom tak, dávat dobrý tipy. Ale aspoň jako máme dobrý tipy jako fakt na videa, protože... Vždycky se ptáme na ty témata, na to, co máme natočit, podkázat, jo. No, tohle to jsou dobrý tohle témata. Tohle jsou super tipy, takže víš co, my teďka fakt budeme točit spíš ty kecací videa, takže děkujeme za tipy. Počkej, tady ještě něco psal. Otázek mám miliony, takže doufám, že bude více ásku s manžou, miluju to nejvíc stejně jako vás dva. Ani nic, fandím vám, držte se. Gratuluji k miminku červené pilulce, donutila jsem i přítele koukat. Červená pilulka teda, ale ta se hezky rozjela. Ale teda musím říct, zvědete jako jiný bomby, ty vole, tam normálně, vlastně když jsem to zveřejnil, to video předevčírem jsem zveřejnil to video a dneska v tuhle chvíli, než jsme dneska začali natáčet, tak tam bylo 3300-400 jako odběrů za ty vole hustý. Dva dny. Jsi to úplně jako hustý. Tedy přihlásila by se do soutěže Miss Baculaté křivky. No, ale já do toho jdu. Nepřihlásila bych se tam nikdy na takovou soutěž, protože si myslím, že Miss je prostě soutěž krásy a tím nechci říct, že prostě baculatý babi jako nejsou krásný a víte, že já nejsem takovej ten self-love, tyjo, prostě úplná sekta. Já prostě jsem za to, aby se ženský, co jsou prostě při těle, aby se oblíkali, aby se nebáli barev, prostě když už jsme takový, tak kanálama chodit nebudem, ale zároveň si nemyslím, že je jako v pořádku to prostě normalizovat takým způsobem, aby se dělali jako soutěže krásy, prostě, které jsou prostě úplně o něčem jiným, tak aby se tam spaly baculky. A i bych třeba na soutěže Miss jako zakázala prostě třeba ty upravené holky a tak, aby fakt to prostě byly ty vlastně přírodní hezký holky, jo, že dneska už je každá upravená, všechny už jsou. No, že to by tam žádná nemohla skoro. No, to by tam nikoho neměli. Takže... No počkej, teďka na mě vypadlo Rilsko, že prý ta šopaholik Adele, nebo jak se jmenuje, takže teprve asi do Miss. No, tak to je přesně ono, co říkám, že prostě všecko má svoje hranice a myslím si, že i ta sebeláska a všecko, takže jakoby já jsem i třeba, když mám tu reklamu na ty lelosky, tak tam se s tím jako hodně setkám, jak je to propagace obezity a takže jako z jedné strany i já jsem třeba ráda, když nakupuju na Shinu,
tak jsem ráda, že tam jsou ty modely ukázané prostě na velkých holkách, ale což prostě neznamená, že to je prostě nějaká úplně jako normalizace a to, ale taky nejsem za, aby se to prostě úplně ta tloušťka cpala všude a vlastně, jak bychom se měli mít rádi takový, jací jsme a takový, jo, že prostě by měl být ten balans tak nějak si myslím asi jako ve všem, no. Ahojte, nechýbá vám Amerika a život v karavaně? O tom bych taky mohl vykládat dlouho. Hele, mě to chybí jako úplně mega. Mě chybí Amerika, chybí mi ten karavan. A je to fakt u mě jako čím dál silnější a horší. A fakt, když třeba kolikrát prostě, nevím, na mě někde vyskočí nějaký naše video, nebo prostě třeba jsem hledal v nějakých starých jako fotkách, prostě všechno, co my natočíme telefonem, tak zálohu, jo, všechny videa, všechny fotky, takže jsem potřeboval něco najít a jak jsem tam tím projížděl, teď jsem tam viděl ty vzpomínky, že jsme tam prostě třeba, já nevím, 2019, prostě třeba touhletou dobu vlastně byli v Kolorádu, že jo, v těch horách a to, tak mě z toho fakt jako až jako do breaku pomalu, jo, jakože fakt mi to hrozně chybí, no, takže, ale prostě vím, že vrátil teďka... Vrátil bys to zpátky, jakože by se vrátil. Samozřejmě bych to prostě nevrátil. Jsem rád, že jsme vlastně přijeli v tom roce 2020, protože jsem skrz toho tátu měl jsem možnost prostě ještě vlastně jako s ním rok zažít. Takhle jako osobně, a to jsme vlastně bydleli kousek od rodičů. Jsme tam byli furt, takže jsem fakt jako si takhle jako užil. Takže to bych fakt byl jako úplně v prdeli, kdyby jsme zůstali v té Americe třeba o rok díl. Tak bych vlastně toho tátu už neviděl a to bych z toho fakt byl jako špatný. Takhle jsem za to šťastný, že jsem tu možnost měl. Takže bych to rozhodně jako nevrátil, to rozhodnutí, že jsme se jako rozhodli odejít z té Ameriky. A i teďka jako v tuhle chvíli mi hrozně ta Amerika chybí, ale vím, že teďka tam prostě nechci. Že teďka prostě chci vidět jiný kouty světa před tím, než se tam třeba prostě vrátíme, protože prostě jak už se tam vrátíme, nebo jak se tam zase prostě vydáme do té Ameriky, tak vím, že to zase prostě nepůjde, že bychom se najednou vydali někde do Asie a takový, jo. Jako, no, jo, takhle to fakt to cestování po té Evropě je jednodušší, je i teďka prostě třeba super, i skrz tu moji mamku, že prostě teďka je tady sama, takže prostě ji tady prostě můžeme jako navštěvovat to, což to by mě taky prostě trápilo, že by prostě byl někde na druhém konci světa. A i kdybychom sem prostě měli jezdit třeba třikrát do roka, tak prostě je to málo, že jo, prostě, takže toho času společného, co máme s tou rodinou, tak fakt je to vidět, jak jsme těch 6 let byli pryč, jo, jakoby, to, no. Jako za těch 6 let jsme tady byli třikrát, tak všichni prostě stárnou, jo, teď jsme byli 2 roky na Kanárech, že jo, takže prostě fakt, jako ten čas hrozně rychle běží a ten čas se nám hrozně krátí. Trošku jsme přehodnotili, no. Takže jako rozhodně prostě výhledově se tam prostě vrátit chci, nebo chceme. Ale asi prostě trošičku jinak, ne úplně tak jako tak úplně nastálo, jako že bychom tam prostě zase byli roky rokoucí, ale spíš to máme vymyšlené trošičku jinak, že bychom chtěli jako pendlovat. A prostě teďka chci využít toho, že jsme tady, že můžeme poznávat tady různé věci v Evropě a to, co je tady ta Asie takový, takže teď prostě mise vyrazit do té Asie, mise to expediční auto nebo prostě něco takového a mise tohle to být prostě teďka tady, ať pak prostě, když se vydáme na ten druhý konec světa do té Ameriky, tak ať prostě to nelituju, že jsme toho nevyužili a takový. No jako my to klidně můžeme říct, že takovej zatím asi prozatímní naše představa nebo nějaký náš sen je vlastně v té Americe, a je to vlastně i jednodušší skrz tu vízovou politiku, jo? Že vlastně by se nám hrozně moc líbilo mít v Americe storage zaplacený, mít tam právě auto a karavan, a vždycky tam třeba přijet, vyřídit si právě turistický víza, ty jsou myslím na půl roku, jsou že? Půlroční, jo. No, toho půl roku tam prostě cestovat a pak se na toho půl roku zase vrátit do Evropy, nebo já nevím, to je jedno prostě tak dlouho, tak to říkám cca. Ale jakoby, že vlastně jakoby získat víza, zelenou kartu a takový, i když zkoušíme loterii, tak je to je prostě úplně jako fakt unreal, jo? Takže by to vlastně řešilo i to ty víza, že ty půlroční vlastně ty turistický dny, to jako každému tam ta ESTA na těch 90 dní, to je jako fakt málo, to je hrozně rychle uteče. No, to je hned pryč, jo, takže proto půlroční půl roku si myslím, že to je tak jako fajn doba. Jo, úplně super si myslím. Že třeba tam můžeme vyjet na ten podzim, strávit tam prostě celou zimu, že jo? Přesně tak, a vrátit se prostě zase na a to leto třeba strávit tady v Česku.
Takže to je taková jakoby naše myšlenka a představa, ale už by to chtělo zase mít splněný nějaký tady ty cestovatelský sny, který máme teďka, protože zase potom, když už budeme mít ten storage tam platit a auto a všecko mít tam, tak zase nás to bude tánout do té Ameriky, tak je to takový hlavně, jako... Hlavně i finance, že jo, nemáme na to, aby jsme měli prostě tam karavan, auto a ještě měli prostě tady nějaký expediční auto a jezdili si tady po těch pičistánek a to, takže to je, musíme tak jako postupně, jsme prostě normální smrtelníci, takže... Tak nějak jako prostě rozumně a pocitově, hele, víte, už je si následujete nějaký pátek, víte, jak to s těma našima plánama a ze vším je, jo, my jsme tady ani neplánovali vůbec mít nějaký dům nebo něco a podívejte se, jo, takže to tak všechno ten život nám tak předhazuje a já si myslím, že všechno je úplně správně načasovaný, takže myslím si, že tu Ameriku tam prostě někde máme, že rozhodně se tam prostě budeme chtít vracet nejlíp tímhle způsobem, jak jsem řekla, ale prostě furt to má jako ještě nějak svůj čas, no, takže uvidíme, jak se to všechno vyvrbí, ale taková je zatím asi naše nějaká představa. Ahoj, chtělo by to nějaký budějický fan sraz, když jste u nás teď ty místňáci. Teď jsme to řešili. Jak se máte, co plánujete, jste super. Jak se máme, jsme říkali, plány máme takový jako... No, červenec byl teďka takový docela nabušený, vlastně teďka no. Ňoňu, jak říkala už trošičku, tak jde zítra vlastně na Moravu. Bude tam na svatbu, tam jde kamoš se svojí vlastně ze střední, že jo. Bude tam u tety jedné pár dní, pak bude u tety druhé pár dní, u té tety budeme pak slavit narozeniny příští víkend, jako ten přes příští. No, takže tam přijedu já, tam nějak oslavíme ty narozeniny, pojedeme semka, uvidíme, jestli vymňoukneme ještě nějakou oslavu. Ještě bychom mohli dát narozeninový stream, no, my jsme to trošku vypustili a trochu mě to mrzdilo, říkala jsem si, ta 35, je to takový polokulatý, tak to bychom možná ten narozeninový stream mohli dát, no, tak předběžně bychom to tak možná viděli na ona, ten... Hele, já to na něj prásknu, ona se bála, jako, že by prostě jsme měli pít, protože my teďka vůbec nepijeme a že už na to prostě nemá, jako, se ožrat na streamu, počkat, ale byla teďka u víkendu na zapíjení sobody a tam se vylila jako váza a zjistila, že to ještě jako furt umí. Tak přišla prostě a řekla, hele, ty vole, my jsme ten stream měli udělat, měli bychom se vylejt jako do starých časů a rozjet prostě v 5 ráno ty vole karaoke a zpívat ty vole hrníčky, malované sluníčky, na ní horko od lásky. Ale můžeme vám sem pustit krátký video z té rozložky ze Svobodu, jaký já jsem tam zjistila optický, já jsem byla svědkem optické. Mimořádné, mě byla svědkem mimořádné optické iluze. Ty vám to může pustit, no. Tak a jestli si dá, tak počkej, ne. Chválně, jestli se vám to zdá, jestli ta sklenice je nakřívala, já už já si vidím ten problém. Já mám pocit, že ta sklenice stojí na telefonu. Ale takhle z dálky je to opravdu optický klam. A myslím si, že jsme svědkem mimořádné prostě optické iluze. A není to jenom tak... Je, ale ten telefon vůbec není vidět. Takže já jsem svůj titul mladí obhájila, jo? To baluje pozadu, takže můžeme... Já myslím, že si dokážu dělit taky. Můžeme to obhájit, teda ten, tady ten víkend, ne ten další, taky ne ten další. Asi, uvidíme, no. Ještě určitě vám dám, když tak včas vědět. Jo. Ahojky, jste šťastní i bez cestování, nebo to s vámi šije a není to ono? Chybí vám to a padá nálada? Šije to čím dál víc, no. Šije to s náma a mám pocit, že to šije možná i víc se mnou, než s ním, že no, já jsem ne, si jako moc přála to zázemí, to jsem jako fakt šťastná, že to zázemí máme, fakt to se tak, tak sklidnila nějak na duši, že jsme toho docílili, neplánovali jsme teda základnou úplně v Česku, ale tím, že tak nám přišel to cestě ten domeček, tak se to tak všechno hezky vyvrbilo, ale už jsou takové... Což se samozřejmě může taky jako úplně změnit, že jo, protože... Nikdy neříkejme nikdy, no. Ale... To já jsem byla ještě vlastně v na tom Tenerife, že? Aspoň. Šie, no to ale... bylo aspoň, no. Já, to nebylo nikde, šie, no. To s náma fez. Já byl naposledy vlastně v... No tak, když nebudu počítat Rakousko, kde na letišti, tak v Polsku, ty vole, pročalíka na letišti, ale jinak vlastně naposledy, ty vole, už jsem rok pomalu tady takhle nikde nebyl, ale... Šije to se mnou fez a to já to jako zase tady nemusím jako Ňuňu tady vykládat každý den, jako že prostě bych někam jel, jo, takže ona podle toho prostě jako říká, že to šije s ní víc, ale kdyby věděla, jak ty vole, vevnitř se cítím, ty vole, tak... Aha, jako, tak to já zase něco nevím, no. Ale tak nemám ale pocit, snažím že bych upadal do depresi, ne, tak do depresi neupadám, protože prostě se snažím k tomu přistupovat jakože pragmaticky,
že prostě si říkám, ty vole, tak prostě šli jsme sem za nějakým jako nějakým účelem a úkolem, prostě udělali jsme si to studio, tak si prostě teďka jako víc jako tyhle ty věci, a třeba to je jako super, že prostě my, když jsme jako sami někde cestujeme, tak jsme takový jako izolovaný a vlastně člověk ani nebuduje nějaký jako ty kontakty a takový, což prostě teďka, jak jsme tady v Česku, tak to je takový jako hrozný úle, že prostě poznáváme strašně moc nových něco, lidí, no. Otvírají se zase nějaký nový možnosti a takový. A to je třeba hrozně zajímavý a myslím si, že nás to třeba jako to trvá, než to bude mít nějaký efekt, ale myslím si, že nás to zase třeba někam posune, tak, takže já to jako kvituju, prostě jsem fakt rád, že to tak je teďka. A chci to jako využít, no, ale samozřejmě prostě jako ty vole, jel bych hned, tak ono taky samozřejmě, hele, tak je to taky o financích, že jo, že prostě tak, jak jsme teďka mluvili na začátku tohohle ásku, jo, jestli se nebojíme, že nám klesne sledovanost, tak logicky s tím, že klesne sledovanost, tak klesnou příjmy, logicky tím, že prostě většina lidí nás sleduje kvůli cestování a i třeba nás chce jako podporovat v tom cestování, tak tím, že jsme teďka na jednom místě takhle dlouho, tak že jo, prostě ubývají ty patroni, ubývá těch hráčků, tak zase klesají ty příjmy, takže je to takový jako složitější, no, takže prostě není to jako o tom, že prostě... Jenom bych chtěla jako říct, že furt to je naše volba, jo, protože vlastně my, kdyby jsme si nezvolili, že jak se pustíme tady do toho domku, tak vlastně my jsme v tuto chvíli někde na cestách, protože vlastně teď si nemůžeme dovolit prostě jako by táhnout dům a nějaký život tady a zároveň ještě nějaký život v zahraničí, jo, takže... Vlastně my jsme si to zvolili a myslím si, že jdeme fakt správnou cestou, otvírá se nám jako spousta nových dveří a příležitostí a byli bychom blbí, kdybychom je prostě nevzali za pačesy, jo. Takže já si fakt myslím, že úplně to tak všecko hezky má být a já naopak si jakoby, jak jsme teď jako, tak byli furt ve větru a to, tak jenom prostě nevidět, jak zase si nějak tak jinak vážíme určitých věcí a prostě přistupujeme v tom Česku ke všem věcem úplně jinak než kdykoliv dřív, jo, takže prostě jsme teďka tady, takže jak jsem říkala, že teďka jsme takovej yes man, takže my se chytáme každé příležitosti, užíváme si tu rodinu, užíváme si ten český život, užíváme si ty místa, věci, to známe a těšíme se na to, že zase prostě, až zase pojedeme někam, tak zase si budeme užívat to nový, to zase to jídlo a všecko to, co neznáme a zase se s láskou vrátíme sem a znova zase si budeme prostě, takže já si myslím, že se nám to konečně po těch letech tak hezky dostává do takového balancu, že jsme tak byli furt buď tady, anebo tady, že to bylo furt takový všecko extrémní a teď si myslím, že konečně jsme našli jako takovej nějaký balanc. No. Uvidíme, no. Uvidíme, jestli prostě se nám to podaří jako si ten barák udržet, aby jsme jako mohli vyjet, nebo jestli zase budeme muset prostě si říct, ty vole, hele, my to jako finančně nezvládneme, ono to není jako málo peněz, že jo, prostě. A vlastně to, co tady zaplatíme za ten pronájem toho baráku, tak za to zaplatíme ubytování na měsíc v zahraničí, takže teďka v tuhle chvíli prostě jsme na tom tak, že můžeme prostě jedno nebo druhý. A my jsme si právě řekli, že prostě zkusíme to nahecovat tak, aby jsme zvládli obojí, aby jsme zvládli prostě si tady tu základnu nějak jako nechat a vyjet. Takže možná to není úplně vidět, ale makáme na tom, aby jsme toho docílili, no, takže tak. Dokážete si představit živit se normální prací jako zaměstnanci ve firmě? Hej, mě úplně vysírá to spojení normální prací, to je prostě jak kdyby jako, dneska už je ta to, doba je to jako jiná. Napsaný, je to napsaný tak, že vlastně ten člověk, ten autor toho, no, toho, vlastně toho dotazu, tak vlastně, práci, tak jak to formuluje, tak to úplně jako zhazuje to, co prostě děláme, jo, ale jako upřímně, za tímhle tím je časově si myslím mnohem víc času, než třeba většina z lidí z vás jako dělá, jo, protože prostě my to nemáme tak, že bychom šli ráno do práce a tam si oddělali tu osmičku prostě a šli domů a měli čistou hlavu, ale nám to jede furt a furt prostě někde lítáme, že jo, a to. A teď to prostě není o tom, že teda před kamerou jako třeba prostě za ten den jsme dohromady hodinu, ale prostě zatím je ty vole hodin a hodin, jo, toho času, takže ono fakt jako je to takový jako... Máme toho hodně. Už jako fakt rok 2024 už by prostě mohli jako... akceptovat, že lidi se neživí jenom třeba manuálně jako prostě někde ve fabrice nebo to, ale lidi živí prostě čistě online a tak a je to prostě vlastně normální. Tak jde jenom o to, že vlastně jako tím, že to není nějaká fyzicky těžká a fyzicky náročná práce, tak to vlastně není braný jako práce, jo, ale zas prostě
člověk, když se živí tou hlavou, tak furt prostě musíš vlastně přemýšlet, jak ty peníze prostě vydělat a to. A já to neříkám, že to je nějaká tady řehole nebo něco, ale ať už je ta práce jakákoliv, je to úplně jedno, jaká práce to je, tak vždycky má svoje plusy i mínusy. Jo. My prostě taky čelíme různým nepříjemnostem a prostě spoustě věcí, kterým zase nemusíte čelit, nemusí čelit lidi, kteří třeba chodí do té práce od tolika do tolika, oddělají si svoje a mají klid. Jo. My zase třeba nemusíme čelit nějakému prostě nepříjemnému šéfovi a zase jiným věcem. Takže ono je to úplně jedno. Ta práce, ať je jaká, je vždycky má svoje pro a proti, jo, a trošku mě jako mrzí, že se tohle furt zhazuje. Vy vlastně víceméně zadarmo koukáte, prostě nás lidi sledují, zadarmo koukají na naše videa a vlastně budou nás jako hanit, že jako nepracujeme nebo nic neděláme, ale vlastně baví je ty naše videa, jo, tak je to takový, prostě mě to přijde pokrytecký, furt tady tohle zhazovat, když ty lidi dneska, já to teďka nemyslím konkrétně na, jako na toho člověka, co to napsal, ale vlastně dneska ta zábava je bohužel taková, že prostě ty lidi sledují život jiných lidí, jo, a to je. To tak prostě je, 90% lidí dneska sleduje ty Instagramy a ty influencery a ty youtubery a ten jejich život a všecko. Je to pro ně, je to takový nový druh zábavy a vlastně každý den je sledujou a každý den je vlastně jako hejtí za to, že vlastně nepracují a to, ale ten content a to všecko jim ty lidi jako vytváří pro tu jejich zábavu, jo. A pak se vlastně ještě čertí, když ty lidi za to, jako když my za to chceme prostě peníze, že třeba prostě uděláme členství nebo vytvoříme nějaký produkt nebo něco, tak furt jako čelíme jenom tomu, že to furt někdo jenom zhazuje. Furt to prostě zhazuje, ale toto je úplně mrda hodin práce, tady ty designy všechny, to my jsme si nevycucali z prstu, to všechno se musí nakreslit, domlouvání, prostě. Miliarda e-mailů jo, kolem toho e-mailů a všeho prostě. A prostě. Já to zadám objednávku, přijde korekce, teďka prostě korekce je chyba, tak to řeším prostě, že jo, komunikuju prostě s grafikama prostě u toho výrobce, řešíme prostě tu technologii té výroby prostě. Teďka, když třeba nějaký textil chybí, tak řeším prostě, já zháním náhradní ten textil, aby to prostě bylo dobrý. Jo, zatím je fakt práce. Jako my si jako nestěžujeme. Ne, my si nestěžujeme. Není stěžování, jenom prostě jako je to fakt už v dnešní době jako tyhle. Tak jako nešťastný, že to tak furt jako by je tady ta práce zhaněná. Jde si blbá knížka, jo. Tam se řeší i debilní rohy, jestli kulatý nebo ostrý, jaká tloušťka těch stránek, jaký písmo, jak moc černý, jak moc to prostě, jak moc tlustý, jak moc hutný, prostě, jaký okraje. Tam je bambilion věcí, prostě co se jako musí řešit a těm lidem. A to my to neoutsourcujeme, jako že prostě to jsme si udělali celý no sami jasný. Prostě, jo. To je ta grafika je prostě všechno naše. To děláme jo, od a ten, ta sazba je naše, sami, ten zlom je náš, prostě všechno je to naše práce. Jediný, že jsme to prostě zadali do tiskárny, která to vyrobí jako fyzický produkt, ale jinak ty data prostě všechno jsme dali dohromady my. Ta práce, která právě jako není vidět. Vy třeba vidíte pár střípků z našich dnů, z našich jako životů nebo to, ale vemte si, že den má 24 hodin a fakt to není úplně, tak to ani nejde jako předat. Tak ono to je možná daný třeba tím, že jak my třeba točíme na ten Patreon, prostě tak točíme ty storyčka skoro každý den. Že ty lidi jako ví, co tak jako trošku děláme, ale my když sedíme u počítače prostě, jako já ráno vstanu a sedím u počítači, tak prostě u něho sedím, teď akorát třeba udělám nějaký jídlo nebo takový, ale třeba u něho sedím až do večera, tak prostě netočíme ty storyčka, protože to prostě, co mám jako točit, jsem u počítače. Jsem u počítače, a takhle to mám prostě většinu času, jo, prostě, že u toho počítače fakt sedím prostě hromadu času, no, takže. Ale my jsme si to vybrali, abych jako nedělala nic jiného a právě, aby jsme teda došli k tomu dotazu, tak nedokážu si prostě představit chodit, jasně, kdybych musela, tak se s tím nějak smířím, ale nedokážu si prostě představit chodit do práce od do, nedokážu si absolutně představit pracovat pod někým a vlastně ještě kolikrát někdy ty lidi jsou takový, že na těch pozicích, těch vyšších, takový prostě lidi, kteří třeba ani nemají páru o té práci nebo něco a vlastně vám musí šéfovat a to. Takže tady s tím jako bych se už nedokázala jako nějak stýkat, aby mi někdo říkal, co mám a co nemám dělat, když se můžu jít najíst a když se nemůžu najíst a takovýhle věci, jako to, si to vem, už je mě, nemyslitelný. Mně je jako 40 let a za 40 let jsem byl zaměstnaný 3 měsíce svého života. A to už vlastně, když jsem byl na škole, jakože na vejšce, tak jsem začal podnikat. Jo, takže já jsem prostě nikdy do práce jako po škole nešel, nebo to já jsem už prostě jako podnikal při škole a dělal jsem sám na sebe. Pak jsem se teda dostal v jedné fázi života prostě do nějakého jako průseru prostě, když to byla finanční krize, prostě schytal jsem prvých pár zákazníků, zadlužil jsem se, tak jsem prostě se musel nechat zaměstnat, abych se z toho nějak jako že zvetil, ale věděl jsem už prostě po týdnu nebo 14 dnech, co jsem tam byl a zjistil jsem, že prostě to tak nemůže být, protože já jsem celý život prostě dělal sám na sebe a mám nějakou představu o tom, jak se to má dělat jinou, než třeba ten
můj šéf, no, takže prostě to nemohlo fungovat a já jsem tam prostě trpěl, takže já jsem fakt ještě v rámci té zkušební doby řekl, hele, prostě já tady jako skončím, prostě já to fakt jako nedávám, musím to a nastavil jsem si tu hlavu, že se prostě musím živit sám nějak, prostě sám. A od té doby to tak je. A vemte si, že vlastně Terka ta to dělala, ta taky si, nikdy nepracovala. Vemte si, že mě je 35 let a nikdy jsem zaměstnaná nebyla. Mě bohatě vyškolili brigády. Já jsem dělala všechno možné. Já jsem dělala v hospodě, v trafice jsem prodávala, v Juta AS, jo, v továrně jsem tam dávala jak taky velikánský špulky, co si furt na pás prostě volepila. Jo, a teďka tam právě to je, o čem mluvím. Jo, tam jsi prostě v továrně. Teď tam to bylo s prominutím jeden dezolát vedle druhého. Tak když tam prostě šéfuje nějaký úplně imbecil prostě, který jako neměl všech pět pohromadě, ty tam potom je prostě řve, skáče, vlastně nějak si na tobě tyjo léčí svoje nějaký ego nebo já nevím co. Takže já jsem tady těch brigád různý, ty hostesky a všecko tady toho prošla a toto mě vždycky vyškolilo, že jsem si řekla, že prostě já nikdy nechci být zaměstnaná, já vždycky chci být prostě pánem svýho času, ten čas je vlastně to nejdražší, co máme a já jsem šťastná, že můžu si panovat kdy, co, jak dlouho, čemu budu věnovat, jo, takže to je vlastně jediný, co mě jako tak, jo, že já se jako nebojím práce, nebo prostě panebože, všichni umíme pracovat, jsou práce, které prostě jako nepotřebuješ k tomu jako nějaký vzdělání nebo něco, toho já se vůbec nebojím, ale miluju být prostě tu svobodu. My můžeme dnes si říct prostě, když nám to finanční situace dovolí dneska, že jedeme na půl roku tam a můžeme to udělat. To prostě... A nebo se prostě, když už no. To bude tak vážně, si říkám prostě, no, tak ten barák prostě neutáhneme. No tak ten barák pustíme. No tak to pustíme no, prostě a jedeme do světa prostě. A jedeme a můžeme tam být prostě zase. To je ta svoboda a to je to, co mám úplně tady v tom klid na duši a můžu prostě si jeden den spát, prostě si přistanu, prostě dobrý, jeden den si zase třeba pospím, jeden den jdu spát brzo, jeden den jdu spát pozdě, nemusím vůbec se řešit nějaký režim prostě. Prostě nejsem vlastně rozhozená z něčeho, protože musím druhý den vstávat nebo něco. Tohle je to, na co úplně je pro mě nedosažitelný prostě. A myslím si, že třeba v těch videích a tady v tom, co vlastně my děláme, jsme se oba dva jako neskutečně našli. Myslím si, že jako proto nějaký ten dar jako máme bavit lidi a nějakým způsobem jako zaujmout. A myslím si, že jsme jako na správném místě, no, takže... Já si to taky myslím, hlavně... Nám chodí tolik zpráv, prostě, krásný, jako no. Že prostě lidi, že řeší sračky a prostě jsou dojebany. A že vlastně naše videa si pouští vždycky na to, že ví, že jim tu náladu prostě zlepšíme. Jo, a že už fakt jako to tak mají, jako, že to nějaká jako terapie pomalu. A fakt těch zpráv nám chodí to říkal... hrozná hromada, že fakt jako třeba nám píšou i lidi takové věci, jako že prostě třeba takový lidi si na YouTube nenašli jiný, jo, že prostě to fakt mají jenom s náma. Že fakt u nás totálně prostě zrelaxuju a dostanou se to do pohody. A i třeba nám prostě teďka psala zrovna dneska, psala tam jako to bylo hlavně jako na mě skrz tu červenou ten pilulku. Byl hezký, ale bylo tam napsané, že prostě jako je úžasný vidět v dnešní době jako lidi, kteří jsou takový jako jak my, že nejsou zprzněný to dnešní dobou. Jakoby. Že už se to na sociálních sítích jako moc nevidí. No. A to, ale teďka je skvělý to, že třeba jako když jsme v Česku, tak se s těma lidma i potkáváme, že oni se k nám třeba hlásí, chtou se vyfotit nebo něco. A třeba jak jsem byla na Majálesu, tak tam jsem potkala těch lidí strašně moc a mi to tam jeden klučina jenom řekl do očí. On říká, já se tě pouštím, když mám blbou náladu, že mám depky, tak ty mě z toho vytáhneš. Teďka přišel e-mail úplně nádherný, nevím, jestli asi to četl, že dočetl akorát knížky jo, moje a že měl že nikdy nepřečetl žádnou knížku jo, a že ty tři zhrtl. Jo, a že měl jako fakt těžký deprese, jakože fakt takový ty real deprese, ty těžký, kdy nemůžeš stát ani z postele a nemůžeš nic a to. A že normálně ty knížky že prostě mu strašně nebyl šťastný, pomohly. Že nevěděl, co by ho mohl v životě udělat šťastný. No, a že mu to strašně pomohlo, ty moje slova a všechno a to úplně... To si čteš a úplně jako, víš co, to je právě ten to nešťastný, že vždycky jako věnuje se ta pozornost těm hejtům a tomu špatnému, což prostě taky samozřejmě je, jo, tam bys nemohli vykládat, že, to by bylo taky na další podcast, ale je, právě jsme tady v tom se snažíme trošku to myšlení změnit, jakože se upínáme na to, na tu zpětnou vazbu, na tu pozitivní, která je úplně o mraky větší než ta negativní, jo, takže... To se rozkeceli, no. Tam už je těch otázek, jako myslím si, ani moc není. Každopádně, ještě bych asi k tomu řekl možná jenom, že bychom se dokázali živit i jinak, rozhodně, jo. Přesně tak. Já třeba sám za sebe dokážu hromadu věcí, já jsem vlastně ty tři měsíce jsem byl zaměstnaný jako kreativní grafik, takže on je to, tady dělám prostě, vlastně no. To dělám furt.
A mě i třeba právě jako sralo, že vlastně to mi vadilo, jako že jsem musel dělat pro někoho, kdo měl jinou představu o tom, jak by se to mělo dělat jako celkově ten biznis, plus i třeba prostě ty zakázky takový. Ale třeba v Americe jsem trpěl, že vlastně tam jsme šli s tím, že jsme neměli ještě rozjetý biznis. Takže tam jsem šel s tím, že jsem dělal tam prostě weby, grafiku, natáčel videa prostě pro zákazníky. Jo, a to mě prostě v Česku vlastně jsem celou dobu dělal jakoby sám na sebe na svých jako věcech, takže jsem nebyl limitovaný tím, že mě někdo zadá, udělí to takhle, já chci použít takový a takový barvy v tom logu nebo to. A teď jsem v té Americe, tohle to jako kdyby poprvé po té reklamce, kde jsem dělal, zažil, kdy prostě zákazníci, já chci udělat logo prostě, chci, aby to bylo, tyhle jsem golfový ten instruktor a chci, aby v tom logu byla prostě, aby tam byla trikolora, červená, modrá, bílá. A já říkám, ty vole, ale jako sorry, ale prostě to je jako fakt prostě kombinace, která je jako dost vražedná, jako je prostě málo kdy to v tom logu funguje, jako a to. A teď prostě já tam chci, aby tam byl clip art, prostě golfisty a takový. A já říkám, ty vole, tohle se dělalo prostě v 90. nebo možná lehce po miléniu, ale ne, ne, a já jsem fakt takhle trpěl. A to i s těma videama, kdy mě prostě zákazník přesvědčuje, hele, prostě udělej tu kompozici takhle. Já říkám, ale to není správně, prostě ta kompozice má být takhle, prostě aby to vypadalo a působilo to lahodně oku. Jo, takže já jsem takhle jako fakt v té Americe ze začátku, než jsme začali dělat vlastně to YouTube, tak to bylo fakt jako těžký jako sebezapření, jo, takže musel jsem prostě, jo, takže tohle mi vyhovuje, že teďka si vlastně uplatňuju ty věci, co umím a myslím si, že natáčet videa, stříhat prostě grafiku, tady tyhle ty věci prostě umím, tak to uplatňuju na těch našich projektech a prostě nikdo mi do toho nekecá, maximálně tady soudružka vedle, ty vole, prostě a včas jako má nějaký ty vole, ale ne, tak co musím vyzdvihnout, že třeba ten kufr na tamto logo Livmore, tak to byl i nápad. A název taky byl můj nápad. A nápad byl i název, že? Já jsem měl akorát prostě ten design. Trochu si říkám, jestli nebyl celý deník můj nápad, totiž já jsem na ty deníčky. Ne, o tom jsme mluvili už dlouho, přece. Já jsem přece chtěla už to nebyl, Americe, no, ale to bylo proto, že prostě, přesně tak, to bylo tím, to nebyl tvůj nápad, to jenom prostě koupila deník. Ale šlo to z mé hlavy. Takže prostě my takhle děláme na těch našich projektech a to je vlastně jako super, že nám do toho nikdo nekecá a to by fakt jako bylo těžký, no, jako tohle to změnit a i ten s tím střihem těch videí, kdyby mi do toho někdo kecal nebo to. A to je vlastně důvod, a to už jste nám taky jako by psali dřív třeba na streamy, jako proč se neseženete někoho, kdo vám bude stříhat videa a takový. Protože prostě si to chci udělat podle sebe, no. Tak. Na tom by brečel. Ale jako samozřejmě to do toho času to zaberete hrozný, jako jo. Fakt jako se kolikrát jako stejí, třeba dělám srandu, když si píšeme jako s kamošem nebo to a říkám, ty vole, já mám horší ty vole hodinovou sazbu, jako než ty vole, kdybych doplňoval zboží někde v Kauflandu, jako jo, prostě. A to tak jako reálně je, jo, když člověk prostě dělá to YouTube a stříhá si ty videa sám. Tak samozřejmě, jakoby... S naší sledovaností, s naší vlastní mama. Teď to chci říct, jako, že samotný jako YouTube příjem čistě z YouTube nás jako neuživil, jo, že vlastně díky tomu těm knížkám, tomu merči prostě, díky Hero Hero, Patreonu, prostě vlastně to všechno, co děláme, ty knihovny se mu docela rozjel, že prodává ty videa z toho drona a takový. Takže jakože od každého rožku trošku spolupráce se nám hezky rozjeli na pipinění, takže tak nějak to všechno dohromady nás jako uživí, ale samotný příjem jako z YouTube reklamy by nás neuživil, ani kdyby jsme se posrali. Takže to jako zase nemusíme znovu. Musíme mít znovu, jako zhlídnutí minimálně tak desetinásobně. No to jo, no. Nebojí se Balu, že po něm půjdou za ty konspirace. PS, každopádně jsou super, díky za ně. Já jsem ještě žádnou konspiraci ale nezaregistrovala tady u tebe, jako, tak já furt nevím, co ty konspirace, jako furt, no, co to tak je. No, to je prostě, my jsme, hele, tohleto, o tomhletom mluvím, teďka Ňuňu má dneska zveřejněný video na pipinění, teďka no, prostě, se tam podíval, je to vlog, je tam něco jako, vadí mi, že můj muž je konspirátor, nebo něco takového jsme to nazvali, samozřejmě clickbait pořádný. Není to clickbait, musíme, není to clickbait. Řešíme to tam asi 11 minut. Řešíme to tam, že? Ale tam to právě říkám, že slovo konspirace absolutně, ale absolutně ztratilo svůj význam. Jo. Nemluví o tom, že vlastně to slovo se používalo od začátku úplně blbě, což prostě... Dneska jako, je konspirace jenom jiný názor. Dneska je konspirace, ne, dneska není jiný názor. A dezinformace. Dneska je nepohodlný názor, to je konspirace. Jo. Ale já na tu pilulku červenou prostě budu točit proto, protože vím, jaký má podmínky YouTube. Tak tam budu točit prostě takové věci, které vím, že tam točit můžu. A věci, které vím, že tam točit nemůžu, tak právě musím vymyslet nějak jinak, že to budu prostě točit na nějak, někam jinam. Buď to třeba nám, k nám na naše Hero Hero, nebo třeba udělám jiný Hero Hero ještě prostě. Nebo prostě to dám na nějaký Rumble nebo něco, to jsou takové jako alternativní, něco jak YouTube, ale prostě jiný, jako kde nemají tak přísné podmínky.
kde jsou otevřeny tady tomu kontentu. Takže prostě nějak to musím vymyslet, ale vím, že prostě na tu pilulku budu točit věci, které vím, že můžu točit prostě na YouTube. Takže tak. Takže nebojíš, že to... A takže se nebojím jakoby toho. A co jsem to ještě chtěl říct? Nevím, no. No, s těma konspiracema. Že teďka jsem natočil ty dvě videa o tom Trumpovi a tam prostě to v těch videích... Tam není žádná konspirace. Tam není prostě žádná konspirace. Já tam normálně jenom zjišťuju prostě informace. Všechno tam jsou ukázané, ty zdroje, všechny. Všechny jsou ukázané a všechno to jsou prostě v podstatě jako normálně renomovaný mainstreamový média. Jo? Jenom jsem poskládal prostě takovou jako mozaiku různých věcí, které jsem zjistil z různých věcí a z různých i jakoby doby, jo, a poskládal jsem to takhle do jednoho videa a taky mi tam lidi píšou prostě, ježiš, to se nedá poslouchat, tyto konspirace. Jakože WTF, ty vole, prostě, tam ty vole jsou prostě oficiální prostě média, já tam ani nic k tomu neřeknu, no, jako nějaký jsou... svůj názor, já jsem prostě jenom to prezentoval fakta z těch tam médií. Tam jde jenom o to, že spousta těch informací, které tam volu přidal, se neobjevily vůbec v českých médiích, tak je to asi automaticky konspirace. No, tak ale... je to hned konspirace. No, ale neděláš nic, no jsou ty konspirátore. Díváte se někdy na svoje stará videa? Zdravím vás, miláčkové. Děcka, já nemůžu se vůbec dívat na naše videa. Já jako jsem, nevím, ani když jsem udělal poslední naše nějaký starý video, ne, ale říkám si, a tak asi udělám to teďka, jak právě Ňuňu bude pryč, tak si to říkám už fakt dlouho, že bych si chtěl prostě právě nějaký video jako z doby, kdy jsme byli prostě s karavanem a to. A to musí prostě Ňuňu odjet, protože... Já to nedávám. Já si tady dám ty kapesníky, si tam dám a udělám si takový prostě holčičí večer, že budu... Holky brečí u romantického filmu a já budu brečet u našich videí prostě z karavanu. Ale já prostě jako nedávám ty naše jako na sebe. Já jsem ráda, že to video se stříhám. A třeba když se stříhám vlog na vypínění, tak bylo, já se podívám a to já říkám, že ne, už to nechci poslouchat vůbec, už to nechci jako vidět. Takže vůbec jako já to se stříhám, já se vlastně na to video nikdy ani nepodívám jako na celek. Já to prostě se stříhám, pustím to do světa a naschledanou těšilo nás a už to nechci nikdy vidět. Takže taková láska k našemu řemeslu, tyjo. Otázka nasledující. To je dobrý. Otázka nasledující. To je náš... To není jako otázka následující. To je otázka na naše sledující. Jo? Proč ještě nemáte odběr na Patreonu? Už tam dávno měl být, jste super. Jarda Lecia, to je náš patron. Chybí vám letní venkovní koupání, zdravím a přeji krásné léto. Vole, a jak? To nám chybí jako hodně, no. My jsme to fakt jako nechybí. Vodní žili, takže prostě my fakt jako furt prostě potřebujeme... jako u té vody bejt, takže tohle mi tady hrozně. A že si pořešíme bazének na dvůr aspoň nějaký malej, protože k těm přírodním vodám jako tady my už jsme na to trošku jako... No, my tady máme všude kolem rybníky, že tak jižní Čechy. Já bych do toho nevlezla dětka. Ale... A když vidím ty lidi, jak se tam koupou, tak si říkám, ty vole, ne. Úplně mě nejvíc zůstává, že ty lidi, co se koupou prostě, a to jsou fakt, hej, tam normálně vidíte ty synice, ty žabince a to, a lidi tam úplně pohodá. Happy. Víš, tam na... Summer vibes only. Už se víš, jako nasaje tu vodu. A ty to vidí, jak tam plavou. A vždycky si říkám, ty vole, a tyhle ty lidi vlastně věřili tomu, že ty vole nějaký věr, ty vole z Číny, ty vole, že jako vlastně kvůli tomu potřebují roušku, aby ty vole neumřeli, když ty vole se koupou v takovým shitu. Jaký máte názor na to, že lidi soudí jen podle vzhledu, myslím celkově? Na to jsme točili dneska krásný video, ale jako ne vzhled jako fyzický vzhled, ale jako oblečení a tak, tak jsme na to točili dneska zrovna před chvilkou podcast takový nebo video na pipínění, který bude asi někdy v koncem týdne. Jak se máte, zlatička, chystáte se někam v blízké době? A to je všecko. No. No. To jsme tak nějak tak, všechno, asi všechno pověděli. No. Nezapomeňte, že probíhá soutěž o náš deník. O naše deníky tři, kterou jsme dělali asi na začátku tohle videa. Podmínka je napsat komentář soutěžní, jaký byste si chtěli splnit cestovatelský sen. A nebo jaký jste si třeba už splnili. Prostě cestovatelský sen. Nějaká... A samozřejmě podmínka je taky odběr náš kanál a like na tohle video, že jo? Jo. A to my budeme kontrolovat. A bezmezná láska k nám. A samozřejmě odmontáž, že jo, s našima fotkama. A tak, no. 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 Dobro, všechno jsme asi řekli, zodpověděli, můžete se těšit na tyhle balové okénka na červené pilulce, dejte si tam odběr, máte to tady někde v odkaze i pod videem.
kdyby vám chyběly bydlenkovský vlogísky nebo nějaký střípky z našich dnů, tak to točím na pepinění. Kdybyste si chtěli poslechnout o amerických autech, tak jsme rozjeli s klukama podcast o amerických autech. Právě budeme teďka pozítří točit dva díly. Zas balumináti. No, takže to je na balumináti, takže tady, máte od nás úplně... No, a tady zase si potom zase sedeme a dáme si zase kecací video na nějaký ty témata, co jste nám napsali, tak zase budeme pindat tady. No, a určitě budou nějaký podcasty s hostama tady. Yes. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Čau.